jsme si našli tu chvilku a přišli i po etapě sem do sálu hotelu Freud. Či poděkovat jsem vám poděkoval už, všem? Ne. Ne? Romerovitě ne. Takže Lukáš, Radí, Zdeněk, Peťa. A teda. V té scénce, tak náš původní plán byl, že když jsme chodili dva, takže každý rok budeme přibrat jednoho člověka, takže teoreticky by nás mělo být teďka 12, ne víc, ale tam pozor, v Lisa Cupu, jako v tom prvotní, byla podmínka, že se člověk bude účastnit pravidelně každou etapu. No. Horko těžko jsme nesli novinky v pravidlech, že se škrtají nejhorší etapy a takové, co to je, já jsem si to nevymyslel. No. To až potom lidi, co začne chodit, si to vymysleli. A proto bych pozval Luďka, jak si tam sedl, tak ať zase si přijde sem a pěkně nám ty statistiky všechny poví. Není nikdo povolanější než Luděk Bednář. Na ten lidi. Tak, děkuji za přivítání, za vřelé přivítání. Snažím se, co můžu, aby výsledky byly vždycky čas. Čas. Tak, a dnes já jsem tady zase se nějakýma těma statistikama a protože každý rok se má přijít s něčím novým, tak jsem se rozhodl, že letos je uděláme multimediálně. Začneme s tímto. Klesá. Vidíte i tam vzadu? Ne, zvednout. Až to paní. Takže tento ne. Dobře. Je to lepší? A to je z konca. Tam vzadu nevidí. Ne, dobře. Takže já bych poprosil dva asistenty nějaké. Je tady pan Váleček? Je to lepší? Výborný. Takže na tomto grafu jsou vidět tři skutečnosti. Aby bylo jasno, červená lajna je počet účastníků. Zelená lajna je teplota. A modrá lajna je množství sněhu. Jak můžeme vidět, zelená lajna nám podlézá osu. Stalo se to zhruba před 3 týdny na etapě 3 v jednom, kdy bylo minus 21 stupňů. Jak vidíme, zelená lajna málem osu přelezla i tady, nahoře. Čím to je? Bylo to na první etapě, kdy bylo 16 stupňů. To by mohlo znamenat, že letošní ročník je tak trošku ročníkem extrému. Já, co si pamatuju, za těch 8 let, co Lisa Cup běhám, nebo chodím, nebo fotím, nebo počítám, tak tady tak vysoko teplota ještě nebyla. A tady tak nízko teplota taky ještě nebyla. Takže v tomto bych ten ročník klidně nazval extrémním. Co se týče té červené lajny, tak tady si myslím, že k jistému extremismu taky došlo. Ve 3. etapě, jestli si pamatuju, tak to bylo od přehrady Šance, tak se vás tam sešlo 273. To je počet, který jsme na Lisa Cupu ještě neviděli a vzhledem k tomu, jak dlouho jsme museli přepisovat výsledky, tak doufáme, že zase dlouho neuvidíme. Co se týče modré lajny, můžeme vidět, prvních 5 etap jsme běhali totálně po suchu. Pak se k nám příroda obrátila zády
a sněhu nám napadlo. Jestli se správně dívám, tak tady jsme se dočkali 185 cm sněhu, což znamená, že například já bych chodil v tunelu, který by měl 2 cm strop. Já 17. Kdybys běžel přede mnou, tak bys ho prorazil a já bych nad sebou viděl slunce. Co se týče těch extrémů ohledně počasí, tak opět za těch 8 let, co tu historii sleduju, tak musím říct, že letos jsme měli zdaleka nejmín dnů, kdyby byla inverze, kdybychom viděli dotater, kdybychom viděli na pradě. Kdyby bylo hezké se vyfotit. Tak, přesně tak. Kdyby stálo za to se vyfotit. Jestli si dobře pamatuju, tak letos to bylo dvakrát z těch 16 etap. Loni to bylo asi 7krát. Takže vidíme, že tady je 3,5 násobný propad. Doufám, že příští rok se to zase zlepší. Že tady už nasněží na začátku, řekněme těch 200 cm, trvale se bude teplota pohybovat kolem těch minus 10 až minus 15 stupňů, bude vás chodit 200 například, takže ty čáry budou všechny rovné, budou to rovnoběžky, ale důležité je, aby všech 16 etap bylo pěkně, abychom viděli ty naše, teda ty Tatry, našich kamarádů Slováků. Takže to by bylo k tomuto grafu. Já vím, že jsem na začátku sliboval, že žádná čísla nebudou, ale lhal jsem. Takže já si teď vezmu tady na pomoc svoje poznámky a budu pokračovat i s nějakými čísly. Statistiku, kterou jsem si pro vás připravil, je doba od ukončení závodu k zveřejnění výsledku. Předpokládám, že to je informace, která vás neskutečně zajímá, protože na ty výsledky po každém konci etapy čekáte. Tady můžu říct, že opět jsme měli dva extrémy. Nejkratší doba na vyhodnocení byla 10.12. po šesté etapě, kdy jste čekali pouhé 4 hodiny a 3 minuty. Ovšem, abychom vás nenamlsali, tak hned následující etapu 17.12., což jestli si pamatuju správně, tak byla 29 hodin a 3 čtvrtě. Co bych vám dále řekl? Nárůst počtu závodníků od loňského roku činí 117%. Někomu by se to mohlo zdát málo. Plán byl 110. Přesně tak, plán byl 110. A vzhledem k tomu, že my si prémie vyplácíme podle plánu, tak jsme plán o 7% překročili a tudíž naše prémie budou vyšší. Kolik procent? O 50 zhruba. Počet startů, to znamená, kolikrát někdo vyběhl nahoru za ten letošní ročník, je 3023, což je taky nárůst o 108%. Průměr na etapu 189 závodníků, což je nárůst o 109%. Počet nových závodníků 234, to znamená 234 lidí se dozvědělo o Lisa Cupu a přišlo si ho zkusit. A teď statistika, kterou já mám nejraději, protože díky této statistice stárnu pomaleji než normální populace. Takže průměrný věk závodníka Lisa Cupu je 32,7 roku. Ale
loni byl průměrný věk 32,5 roku. To znamená, že my jsme za ten rok zestárli jenom o 2,5 měsíce. A teď taky statistika, která tady v těchto mých statistikách vede, počet žen zúčastnící se Lisa Cupu vzrostl ze 63 na 88, což je nárůst o 140%. Ještě jeden takový rok a máme jich víc než 100. Já tady jenom už teda asi nebudu moc dlouho. Zmíním se o takových věcech, jako že nejmladší tým, který se objevil na Lisa Cupu, byl SKC Prostějov, který měl 18,3 roku. Druhý v pořadí byl tým Fighter Insight 23,4. To znamená, že i mladí lidé si našli cestu na naši Lisou horu. Ale na opačné straně tohoto spektra máme ty nejstarší týmy, kde naprosto bezkonkurenčně vede klub důchodců. S průměrným věkem 64,3 let. Knádera. Tak a teď i loni jsem zmiňoval nejoblíbenější stránky, co se týče týmu a co se týče jednotlivců. Takže od loňska se moc nezměnilo na prvním místě, kde v jednotlivcích byl opět nejzobrazovanější Radim Kasalík. Zamyslet. Protože až na čtvrtém pořadí se vyskytuje první žena a to je Tamara Stonová. Takže se ptám všech hochů tady v sále, líbí se vám víc Radim Kasalík nebo Tamara? A tak, co jsem vám chtěl říct, slyšet ještě něco dalšího? Chcete slyšet příklad, proč vás teda v druhé půlce Lisa Cupu chodí míň? Chcete to vědět? Protože napadne sníh. Informace, co se týče statistik. Já se přiznám, že jsem jeden z těch, který ty statistiky rád sledují a víc než vyhlášení celkové výsledku mě zajímají tyto údaje, ale spíš až zpětně. Já tam mu předám mikrofon a určitě... Ahoj, dětku. A vážení přátelé sportu, my jsme zatím tedy zhodnotili jednu statistiku, ale toho, kdo dělal, Luďka bych sem rád ocenil drobnou, ano, pocen, drobným dárkem, který jsem vytvořil. Je podobně jako já majitelem čistého chovu ženských. On má 4 baby, já jich mám 7, ale já jsem taky o generaci starší. A proto ode mě dostane knihu, která nese název O čem mluvím, když mluvím o diskriminovaném muži. Tak, tady máš. Budíš ti to jednak útěchou a jednak návodem k tomu, jak je třeba ten život mezi babama vést. Ať se ti daří. Děkuji.